Pokoj a dobro. Přečtu vám zase z písma svatého, z páté knihy Mojžíšovi o tom, jak Hospodin se rozhodl, že nám bude dávat proroka. Já to tak zrychlím, to čtení. Tady Hospodin říká ústy. Mojžíš Hospodin říká Mojžíšovi, to si právě žádal od Hospodina svého Boha. Říká si, nemohu už slyšet hlas Hospodina svého Boha, nemohu se už dívat na tento veliký oheň, abych nezemřel. Tak dobře, já jim vzbudím proroka, jako si ty ze středu jejich bratrů, vložím svoje slova v jeho ústa a sdělím jim vše, co mu poručím. Kdo by však neposlechl mých slov, která bude mluvit v mém jménu, toho poženu k odpovědnosti. Takže to je vlastně takový jakoby jedno z míst, kde můžeme vidět to ustanovení toho prorockého úřadu, kde teda byl nějak, Hospodin se snažil promlouvat k svému lidu, k Izraeli přímo, jo, ale bylo to v té slávě a blesky a třesení země a prostě oheň, oblak a takový ty věci a oni z toho měli hrůzu a děs. Když se dotýkala jich ta velikost Boha, tak říká, je, to mi nesnesem, to mi nedáme, to prostě to. Tak Bůh říká, dobře, tak jo, tak já vám udělám proroka, z vás zvolím někoho, vyberu proroka z vašeho středu, k němu budu mluvit a on ta slova bude dávat vám, takže prostředník mezi Bohem a lidmi. Mimochodem, právě ti proroci v podstatě byli taková příprava potom na Ježíše, který je taky prostředník mezi Bohem a lidmi, ale z té boží strany. Jo? Takže ono to všechno pán Bůh měl dobře promyšlený. A teďka říká, já teda k němu budu mluvit, ale pozor, on k vám bude říkat ty slova, které já mu řeknu. Ale nemyslete si, jestli vy ho pak neposlechnete, tak to vás poženu k odpovědnosti, to není legrace. Když promluví prorok mým jménem, to je výrok Hospodinův a něco, a vy si řeknete, no kdo ví, a jestli to tak říkal a tak, tak to není legrace potom. Jo? Takže on tím dává kredit tomu prorokovi a říká, hele, to když já vám ho zbudím, bude tam z vašeho středu prorok, tak potom ale to jeho slovo platí. A vy ho musíte poslouchat. Protože když já k vám mluvím přímo, tak vy vidíte tu velikost mou a moc a slávu a je to doprovázeno těma mocnýma znameníma, no tak to se vám snadněji přijme, protože řeknete, no tak tohle řekl Bůh, přece to je jasný. A když vám to řekne jenom nějaký člověk, no tohle vám Hospodin vzkazuje, budete vy mít problém tomu věřit. No a podívejte se na dějiny církve, jak ty proroci na jednu stranu jim nevěřili a potom, když zase jako říkali něco, co se jim nelíbilo, co nechtěli slyšet, no tak zase je pronásledovali, že ho šikanovali a chtěli je zabíjet různě a tak dále. No a nový zákon není nic jiného. Jo? Zase Bůh promlouvá přes své omilostněné osoby, mimořádně nějak obdarované, které si pán vybral, posílil v nich toho ducha proroctví a skrze ně se děly velké věci, jo? Velký svědci, třeba velká díla, nebo mystici, nebo stigmatizované osoby. Jo? To pokračuje dál i v novém zákoně. No, a zase úplně to samé, který velký světec neměl velký problémy, že jo? Že prostě zase jim nevěřili, a to je nějaký divný, a kdo věří, se na to nehraje, a jestli to nebude to. A protože ten zlý duch, když cítí toho ducha božího v tom prorokovi, tak se třese, tak se bojí a ponouká ty lidi proti němu. Že? No a i my lidi máme sklon si tak nějak to radši ulehčit. No a to prorocké slovo je pro nás často nás usvědčující, no, ukazující cestu úzkou a strmou, nebo ukazující na to, co být nemá, nebo naopak být má a nám se nechce, nebo chce moc, nebo opačně. No. Ale nezapomenout, že tam pořád zní to slovo, kdo by však neuposlechl mých slov, která bude mluvit mé jménu poženou k odpovědnosti. Takže ono to zas není taky jako legrace si říkat, no tak to, že tady prostě nám svědci ukazují na svém životě, nebo kážou, nebo prostě vůbec ten prorocký úřad má každý křesťan, i každý z nás, každý z vás je pokřtěnej. Takže zase opačně i my jsme proroci vůči těm, kteří třeba jsou kolem nás. Nebo máme být, nakolik přijmeme ducha božího, nakolik nasloucháme božímu hlasu, nakolik ho jako dovolíme v nás působit tomu slovu a máme být i proroci. A to už jsem teďka moc zamíchal. Já jsem se chtěl vrátit k tomu, že opravdu ten mechanismus
jakože Bůh má prostředníka, jako funguje, to je podle Božího plánu. Samozřejmě tím hlavním prostředníkem je osoba Ježíše Krista, to je par excellence. Ale já jsem teďka chtěl si zmínit jako o tom, že i k nám Bůh promlouvá dnes skrze svým prorockým duchem, skrze lidi kolem nás. A nemusí to být nějaký veliký svědci. On to může být vaše dítě doma, který neřekne, mami, proč to děláte? Jo? Nebo prostě, že ten zaslechnout, nepřeslechnout, většinou, kdo chce, tak pozná a rozliší a slyší jako to varování, upozornění, výzvu nebo něco, jo? Kdy třeba vy se chystáte, že si teďka pustíte filmek a manželka vám řekne, nechtěl by se smoudit růženec. A v tu chvilku vy cítíte, že to je výzva. Že vás totiž před chvilkou taky napadlo, že by si možná ten film neměl pouštět. A teďka prorok přichází a připomíná ti to v osobě té manželky. A ty to někde v sobě vlastně cítíš. No, takový ty momenty, kdy mě v komunitě brácha řekne, neuděláme tohle a já už mám nasměrováno úplně jinam. A já v tu chvilku cítím, jo, tohle Bůh mě chce zastavit, nebo naopak vyzvat, nebo pomoct mi, abych třeba se překonal, nebo něco. Tak nepřeslechněme proroky a dejme na ně. Ahoj.